V městysu Višňové právě probíhá rekonstrukce průtahu. Práce začaly letos v září a pro řidiče to znamená úplnou uzavírku. Musí tedy zvolit jinou objízdnou trasu. Renovace se týká silnice druhé třídy /400 od začátku městyse až po okružní křižovatku. Příčinou byl špatný technický stav komunikace. Příčinou dopravního omezení je kompletní rekonstrukce části průtahu, která navazuje již na zrekonstruovanou křižovatku, kterou jsme představili na kruhový objezd, a pokračujeme vlastně takzvanou další etapou až na konec obce. Objízdná trasa vede směrem na Horní Dunajovice. Není moc dlouhá, máme tam i nějaké peníze na opravu, takže je celkem v pořádku. Zatím jsme neměli žádné nějaké stížnosti nebo nějaké připomínky k vedení objízdné trasy. Práce teď jsou rozpracované tak, že tady vlastně dokončujeme obrubí a chystáme na pokládku obalovaných směsí a připravujeme konstrukce na nakladení chodníků. Chodníky jsou vlastně objektem a financovány jsou tady městysem Višňové. Dopravní omezení by v místě mělo skončit 10. prosince letošního roku. Dokončení ulice ale proběhne až v příštím roce. Finálně to bude hotový až příští rok, protože vodorovný dopravní značení a takové práce, které už musí být dělané ve vhodných klimatických podmínkách, protože máme tady vodorovný dopravní značení v plastu, takže to musí se dělat za sucha a za tepla, takže to bude dokončeno příští rok v dubnu. Do té doby bude provoz bez omezení a potom se to omezí na nějakou jenom krátkou dobu částečným omezením na dopravní značení. Už se to bude, to vodorovný dopravní značení se bude dělat za provozu. Opravovaný úsek se týká zhruba 420 metrů.